Takže dobrý den, šiverní pejskové, tady tohle hovno tu mám, protože jdeme právě dělat co? Slepou challenge! On den bude rápe slepou. A já takže, ho budu navigovat. Takže najedu do menu, vole, ať je to úplně ať to bude autentický, vole. Hej, ale já nejsem si jistý, jestli vidím kurzor. Starlo. Ty nevidíš kurzor? Já asi nevidím kurzor. Ani v Hearthstoneu? Asi ne. Počkej, to se dá asi nastavit. Zobrazit vzdálený kurzor. Yes. Je to tam. Vidíš? Vidím. Dobrá, vidím. Takže jedu. Tak, nevidím vůbec nic, nečtu ani komenty. Nebo já si vypnul, že bych si vypnul ten, jenom monitor, ne, fuck it. Ne. Tak říkej, vole. Nahoru. Zkus mě na play navést. No, trošku. Teď. Podle zvuku. A teď konc doprava trošku? Mám šamanátora v 2, zvolená, ano, ano, a dolů. Ne, doleva. doleva. Ne, nahoru! Slyšel jsem to. Ne, to bylo back. Aha. Nahoru. Teď! Ne, ty jsi to přejel. Ono to nic nedělá na zvuk. Trošku doprava. Teď, to zvláčkni. Jo, to nedělá žádný zvuk. Tohle bude tak na hovno, ty vole. Ahoj, budu slavný, ahoj mami, už to zdravej. On back penis hype 4000. Tak jestli tu bude 4000 lidí, jako kážu penis. Ty vole, budem muset vyřazovat karty, hoši, hej. Tak, perdele. Kde je kurzor? Trošku nahoru. No, klik. Trošku doprava. Ještě doprava. Klik. Dolů. Na confirm? Dolů, jo, na confirm. Díkej. Doleva. Doleva, teď klik. Vyřadil jsem? Ty vole, jo. Vyřadil jsem, hej, máš Whirling za Zapomatic v opening hand. No way! Co to máš docela za karty? Hrej! Co jsem první nebo druhý? Doprava a hodíš tam Cogmastera. Tak, a hoď ho tam! Ne, ještě ne! Doleva. Teď! Hoď ho tam! Vem ho, držím ho. Jo, držím. Je tam? Je tam? Jo! Nahoru. Nahoru, doleva. Teď. Ne, vedle, pravo. Jo. Ty vole, to je jako dej mi kurzor do prostřed zhruba, nebo na karty. Jo, na karty. Máš ho u karet, dobrý. Dobré. Ale hraje coin? Hraje coin, ty máš Cogmastera a Fireblast ne ti toho Cogmastera. Teď konc hodíš... Whirling. Když hodí druhý Whirling. Doprava. Dolů. Hoď ho tam. Jsem na něm? Jo, máš ho, hoď ho tam. Držím ho? Jo. Hola? Ty ještě musíš zautočit. Zautoč. Ne! Už tam byl. Doleva. A teď máš ho a zautoč. A nahoru. Tahej nahoru. Říkej, už. Ještě nahoru. Pust! Teď můžu? Jo! Doprava. Dobrý, jo, seš tam. Seš tam nahoru trošku. Nahoru. Jo. Wind Fury, já jsem mohl říct, že máš třeba křížek na Hearthstoneu, vole. Všichni kouknu na komenty, vole. Ty vole. Doudělej on manovi, co už skoncí, vole, jsem... Co zabil, Cogmastera? Zabil ti toho, ale... Musím mu točit dvakrát, kámo. Ne, zabil ti toho Whirlinga, hodíš tam druhýho, easy. Doleva trošku. Trošičku nahoru, trošičku doprava. A hoď ho tam. Ne, teď low step, trošičku doleva, o kartu vedle prostě jenom. Tak, jo, hoď ho tam. No, a hned vedle máš, týpka, vlevo. Trošku vlevo. Teď! A zautoč. Doleva, teď! A doprava. Doleva, nahoru. Jo! No dvaku máš pěkný haro, díky, ty. No zrovna jsem si, ty vole, strčil celou hlavu pod to. Penis. Podpíne. Jo, Cogmastera? Jo, máš tam Whirlinga. Celou zahrad. Totem, nahoru. Doleva. Totem, teď. Tak, a vlevo. Dolů. Máš tam Enoyotrona, jo? Hoď ho tam. No. Teď. Držím? Jo, a hoď ho asi doprostřed. Doleva, vole, doprostřed, tak říkej. Tak doleva, šup, hoď to tam. A dvakrát otoč. Kde? No tak nahoru. Doprava, trošičku. No, ne, trošičku doleva. Mezi. Jo, teď ho máš. A jenom nahoru a dolů. Nahoru. Teď. A dolů. Nahoru.
Ne, nahoru, je to Windfury. Vem to. Nevím. Vem to, vem. Teď to vem. A nahoru. Teď. Jo, vole, jo. Konec, kde je ten? Vlevo. Ne, zavru si ločítek webkem. doleva. Dobrý, takže na Hearthstoneu. Doprava, nahoru, doprava. Teď. Kamu, jak si všim budu utočit, bude to nedám, už nepřiprav, to budu hrát. Jo. Louseba budeš hrát a úplně ho rozmrdáš. Tak mi už tam dej kurzor. Doleva. Doprava. Teď. Doleva. Trošičku jenom, jo. Dobrý. Mám Louseba? Jo, máš ho. A už mám turn? A zabil ti Berlinga, ještě nemáš turn. Tak už ho držím? 302 lidí, vole. Ještě ho jakoby... Držím ho? Držíš, teď ho držíš. Dobré, tak já budu držet, vole. To je, vole, first sex experience. Už ho držím, vole? Už ho držím? Jo, tak to, no, to je ale small penis first experience, vole. Počkej, já dám emote. Ne, teď už ho držel. Dal jsem emote? Ne. Říkej, emote. Doleva. Right click. Jak to dát to? Threaten. Dolu, doprava. Teď! Teďka Lousep zpátky. Jo, seš tam, ne, doprava. Jo, seš tam. Seš tam, ne, doprava. Ty krávo. Držím Louseba? Slepe, jo, držíš ho a jebdi ho tam a chci... Doleva? Máš flame tank. No, ale jebdi ho tam. To mám flame tank? Ne. Ne, to vole, nestíhnu. Ne, a jeď. Díkej. Nahoru. Nahoru. Doleva. Tak, zautoč. Doleva. Doleva, dolů. Pusť. Dolů, úplně jenom dolů. Straight dolů. Ne, to bylo doprava dolů. Doleva. Nahoru. Vem, zautoč. Nahoru. Doleva. Jo. Ještě nějaký atak musí být. Doprava. Tam toho ti zabil fireballem. Jaha. Fireballem zabil zapomatik? Jo. Pro blastem. Seš tam, ne, dobrá, odvak, 2015. Dal jsem jen turn? Jo, dal. Jaký je třeba score, nebo tak, kolik má HP? Co tam hodil? 16, plně ho zabíjíš, vole. Azur Drake tam hodil. A ty hodíš teď konc. Fire Elementala. Ty hodíš Fire Elementala. Ty vole. Tak už mi daj ho naveď. Dobře, levo. Máš ho. Máš tam dva. Vedle sebe. Držím ho? Jo, držíš ho. Just do it! Teďkonc on... A na co to hodím? No, hodíš ho na... Azur Drake a zabiju ho Enelotronem? Hodíš ho 1-1 totemem. Kamo, to je takové to, jak ti úplně nejvíc genius lidi hrajou ty šachy a nemají k tomu jo, ty šachy, že to je jenom v hlavě, vole. Bez toho představuju všechno. Představuju, vole. Kolik máme lidí? Ej, 316, vole. Partner incoming lidi! Děkuji všem, děkuji za follow! Slepé střely. A teď jestli hodí někdo donate, tak to... Au. Time Shrek's on me. Jestli hodí donate, tak to uvidím já. Pohodě, easy. Easy. No a jeď. Hoď ho tam. No, doleva, tak? Jo. A kam mám zamířit? A doprava. Teď. Určitě? Doleva. Teď. Tak? Jo. A dolů. Doprava. Ještě doprava trošku. A vem to a zautoč do toho draka. Nahoru, doleva, nahoru, doleva, nahoru, doleva. Teď! Pust. Můžeme se být rychlej. Teď se odčíset. Co mám ještě za karty? Lousebem zautoč. No, doleva, nahoru. Tak, vem a zautoč. Vlevo, lehce vlevo. Tak, dobrý. Můžu? Jo. A dolů, doprava. Vem a zautoč. Ještě, ne. Ještě dolů, trošku dolů. Jo, vem, zautoč. Hello! Kam? Jo, teď. Mám všechno? Enturn, vole! Jo, má 10 HP, hej. Kolik jde Enturn? Vlevo. Nahoru. Doprava, trošku. Teď. Jo. Ty vič. Kaho, tak to je něco. Já už tak bolí, ty vole, to je úplně strašně úzké. Ten stream poslouchat se zavřenýma očima. Co to hodil? Co to bylo? Faceless? Faceless na tvýho Enojotrona, ale myslím, že máš letal. Tak... Jo, conceded! Yes!
Ty je to doma. Moje oči, já nevidím. Je to doma, Ryši. Ty král. Tak dobrý, ještě jedno? Ne, bože, to už nedám, vole, já mám úplně rozmaškané oči. Nevidím ani bez toho blindfoldu. Aha. Ale dobrý, bylo to epický. Takže jako no, zhlédnutí. Dejte like, comment, subscribe. A pro tento slepé střely. Už čuji.